Když studio Valve v listopadu roku 1998 vydalo hru Half-Life, tak ještě nikdo netušil, jakou v herní komunitě způsobí revoluci. Po obrovském úspěchu, několika kultovních modech a vydání dvou datadisků se Valve vrátilo na scénu, aby ukázalo, že jen oni umí vytvořit Half-Life tak, jako nikdo jiný. Sice si fanoušci museli počkat 5 let, ale na E3 2003 konečně došlo k odhalení Half-Life 2. Řečeno jednoduše, internet explodoval. Hru poháněl zcela nový engine zvaný Source a ten byl na svou dobu naprosto revoluční. Grafika ukázkového dema byla vrcholová, stejně tak i animace, a to ani nepočítám jeho největší trumf, a to simulaci fyziky. Gravitace fungovala tak, jak má, a veliká část prostředí byla zničitelná. Asi bude stačit, když vám povím, že Half-Life 2 vypadá i dnes stále velmi obstojně a jeho fyzika, kterou pohání systém Havok, je stále jedna z nejlepších. Valve stanovilo vydání na listopad 2003, ale pokud Valve znáte, tak zřejmě víte, že jim to tak úplně nevyšlo. Jejich posuny vydání jsou tak kultovní, že mají dokonce vlastní termín, nazývaný jako Valve Time. A proč došlo k posunu zase tentokrát? Znáte Microsoft Outlook? Takový ten e-mail manager? Díky jeho bezpečnostní chybě se jednomu německému hackerovi povedlo dostat na servery Valve a zmocnit se aktuálního prototypu hry. Ten si samozřejmě nenechal jen pro svoji vlastní zábavu, ale nahrál ho na internet, aby si ho mohl vychutnat zcela každý. Vývojáři to nesli velmi těžko a asi si dokážete představit, jak demotivující to bylo pro celou firmu. Rozhodně nepomohlo ani to, že beta verze byla, jak se dalo očekávat, velmi zabugovaná a dokonce ani ne příliš zábavná. Na celé studio to mělo takový dopad, že se rozhodlo vydání Half-Lifeu odsunout a velkou část hry přepracovali. Obrovské změny udržel příběh, zbraně, lokace, postavy a vlastně skoro všechno. Valve ohledně incidentu okamžitě kontaktovalo FBI a Gabe Newell také na internetovém fóru sdílel příspěvek, ve kterém prosil komunitu o pomoc při hledání viníka. Nakonec ale všechno dopadlo jinak, protože hacker se přihlásil sám. Napsal e-mail, ve kterém vysvětlil, jak se naboural do serverů společnosti, a poté sdělil, že by měl zájem pro Valve pracovat. Valve jeho pracovní nabídku přijalo a poté nastražilo léčku. Hacker se zúčastnil telefonického pracovního pohovoru s hlavními představiteli společnosti a FBI zatím vystupovala jeho lokaci. Zanedlouho byl hacker zatčen německou policií a studio mohlo pokračovat ve vývoji. Hra vyšla 16. listopadu 2004 po 6 letech vývoje a v recenzích si odnesla převážně hodnocení v rozmezí 90 až 100%. Také šlo o první titul na nové distribuční platformě, která nesla jméno Steam. To už takový úspěch nebyl. Služba sice umožnila funkci preload, kdy si uživatel mohl stáhnout herní data předem a v den vydání se okamžitě pustit do hraní, ale lidem se prostě nelíbila potřeba klienta pro spuštění hry. Jak to se Steamem dopadlo, to už dnes víme. Kromě počítače hra o rok později vyšla i pro původní Xbox. Half-Life se rozhodně nebál ukázat svůj technologický pokrok a zbraň, kterou si hnedka každý vybaví, je takzvaná Gravity Gun, která umožnila manipulaci s těžkými objekty a později ve hře i pohazování s nepřáteli. Příběh opět vyprávěl o vědci Gordonu Freemanovi, který se tentokrát podíval do dystopického města jménem City 17, kde se přidává k rebelům. Zdrojový kód byl opět otevřený moderům a tak na sebe další vlna modifikací nenechala dlouho čekat. Jedním z nejznámějších modů je třeba Garry's Mod, který vám přidává veškeré možnosti Source Engineu v otevřeném sandboxu, kde můžete dělat blbosti, jak se vám jen zachce. Dva úspěchy v řadě, hotovo. Co ale Valve udělá teď? Má se snad vrhnout na vývoj dalšího dílu? Nebylo by to Valve, kdyby pokračovalo v zaběhlých kolejích, a proto se tvůrci rozhodli pro něco zcela jiného. Místo jedné velké hry po 6 letech chtěli vydávat menší epizody zhruba jednou ročně. Hry měly být kratší, ale také cenově výhodnější, konkrétně za pouhých $20. 1. června 2006 vyšel Half-Life 2 epizoda 1, tedy zhruba po roce a půl od vydání Half-Life 2. Epizoda 1 přímo navazuje na události předchozího dílu. Gordon a jeho společnice Alyx se musí vrátit do takzvané Citadely a zabránit výbuchu jádra. Poté se zbytkem rebelů utíkají z města. Tento titul nenabízel vcelku nic nového, ale pouze prohluboval příběh. Epizoda 1 byla zhruba 7 hodin dlouhá, tedy asi poloviční oproti Half-Lifeu 2. Prostředí bylo více uzavřené a z celé série se jedná asi o nejslabší díl. Fanoušci už netrpělivě vyhlíželi druhou epizodu, místo toho ale přišlo něco zcela jiného. Valve neoznámilo Half-Life 2 epizodu 2.
ale balíček více her, nazývaný jako Orange Box. Ten vyšel 10. listopadu 2007 a obsáhnul Half-Life 2, obě epizody, dlouho očekávaný Team Fortress 2 a naprostou novinku jménem Portal. Orange Box prodal jen do roku 2008 3 miliony kopií a stal se totálním hitem. Valve také poprvé vydalo svoje hry pro Xbox 360 a to dokonce ve stejný den jako PC verzi. O něco později byl Orange Box vydán i pro PlayStation 3. Port ovšem neprovedlo samotné Valve, ale byl outsourcován firmě Electronic Arts. Epizoda 2 přinesla oproti svému předchůdci hromadu inovací. Svět byl mnohem více otevřený, dočkali jsme se nových nepřátel a příběh začíná vrcholit. Tyto epizody měly být součástí trilogie a proto se všechno mělo rozuzlit v epizodě 3. Bohužel se tak nikdy nestalo. Série Half-Life je momentálně již 10 let neaktivní a nikdo neví, kdy vyjde další epizoda, díl nebo jestli vůbec něco vyjde. Někteří už ztratili víru, ale co my víme? Třeba jednou Valve opravdu vydá Half-Life 3 a bude to ta nejlepší hra, jaká kdy existovala. Pokud jste nějakou hroznou náhodou ještě neviděli první díl této série, kde se bavíme o počátcích Half-Lifeu, tak nezapomeňte kliknout na obrazovku nebo na odkaz v popisku videa. Mimo to se můžete podívat na moje video, kde se bavíme o historii série Earthbound.